Kromě škol mohou být od pondělka znovu otevřeny galerie. Zatímco Czech Photo Center v Nových Butovicích tak učinilo hned v úterý novou výstavou, galerie Tančící dům na Rašínově nábřeží se až dnes vrací k prodloužené retrospektivě Bořka Šípka. Do škol zatím chodí kromě vysokoškoláků jen maturanti, deváťáci a někteří žáci základních uměleckých škol. Manuál ministerstva školství stanovil přísná opatření, jak se musíme chovat, jak co musíme za hygienická opatření zabezpečit. To znamená, do budovy může být puštěn jenom žák školy a pedagogové, proto jsme i dneska tady, protože vás nemůžu dovnitř pustit. Rodiče musí přijít s podepsaným čestným prohlášením. Dechové nástroje a zpěv, vyloženě zpěv, tam žák může sundat tu roušku, ale ten pedagog nesmí být blízkosti, musí být nejminimálně 2 metry od něj vzdálený. Do fakultní základní umělecké školy Stodulky mohou zatím jen žáci hudebního oboru a pouze na výuku individuální. Ostatní obory a hudební nauka pokračují ve výuce distančně. Školní pěvecký sbor, orchestry a další skupinové projekty jsou pozastaveny. A jak to bude s přijímacím řízením? Přijímací zkoušky určitě budeme organizovat. Spousta rodičů už volá. Já poprosím všechny o strpení, protože přijímací zkoušky budou v červnu, ale teď se nemůžeme ještě rozhodnout, v jakém týdnu, protože u nás je problém ten prostor a my nemůžeme, aby se děti, které jsou současně ve škole, míchaly s dětmi, které přicházejí teprve do školy. Takže musíme organizačně to zvládnout. Zda to bude 2. nebo 3. týden v červnu, to ještě upřesníme. Poprosím všechny, aby sledovali naše webové stránky. Rodiče vyplní přihlášku online na našich stránkách a dostanou pořadové číslo, přesný čas, kdy přijdou na ty přijímací zkoušky. Není už možné, aby se tady slukovalo, já nevím, 10-20 rodin a čekali na pořadí. To vůbec dostanou přesný čas, kde přijdou. Jakmile škola termín přijímaček určí, ohlásíme ho i v našem vysílání a příště si od školy na chvíli odpočineme. Půjdeme totiž do galerie. Sledujte aktuální denní zpravodajství TV 13. Sledujte Prahu 13 v karanténě každý den.